začínám úplně z nuly a řekl jsem si, že ten progres budu sdílet tady na YouTube, takže jestli chceš být u toho, hnedka tam hoď odběr a jdeme na to. Malý přesunutí do Londýna a pokračujeme ve videu, takže jak jsem říkal, začínám z nuly, začínám několik svých nových instagramových profilů, které jsou úplně z nuly nebo s pár followerama, bude to na zaměření fitness, bude to na zaměření vydělávání na sociálních sítích, bude to na marketing, plus budu rozjíždět malou digitální, nevím proč říkám malou, prostě digitální marketingovou agenturu, soustředěnou na video editing, na správu sociálních sítích, tvoření obsahu na sítě pro firmy, podnikatele, na spolupráce s realitníma agenturama ve formě točení videoprohlídek a celkově se prostě budu soustředit na budování online brandu, ať už svýho nebo pro své klienty, který budu zahánět, protože, jak říkám, začínám z nuly, takže se uvidí, co se mi povede sehnat za lidi, klienty, firmy, budu oslovovat youtubery, podcastery, takže se uvidí, jestli se s tím dá ještě dneska vůbec prorazit. Já bych řekl, že jo, jinak bych do toho nešel. Zároveň vím o jednom kamošovi, který zvažuje to stejný, takže uvidíme, jestli třeba spojíme síly nebo něco takového. Plus mám nějaký lidi, který chci oslovit a se kterými je možnost rovnou začít spolupracovat, protože mám nějaké zkušenosti a známosti z minulosti samozřejmě. Uvidíme, jak se mi to povede tady vybudovat. No, samozřejmě pojedu i tady YouTube, ten bude zaměřený do budoucna na business, možná třeba i vztahy nebo cokoliv, prostě sport. Prostě všechny věci, co mě baví. Jinak je tady moc pěkný park. Jsou tady tenisové kurty, workoutové hřiště, dětské hřiště. Klidně bych zahrál, no ale nemám na to úplně outfit dneska, tak je trochu zima. Jsem tady na služebce by the way, nejsem tady jako na dovolený nebo na výletě, jsem tady pracovně. Jsem tady na zaškolení vlastně v jedné korporátní firmě, která dodává zařízení do firmy, pro kterou pracuji já, na který dělám potom kontroly. Zároveň to tady možná budu prokládat nějakýma svýma zkušenostma a poznatkama z života v Americe, kde jsem žil asi rok. 8 měsíců v Miami, 3 měsíce v Orange County, nebo tak nějak plus minus. Odkud mám taky strašně moc kámošů, za kterými se pojedu podívat, pak mám zajímavý kámoše třeba ve Francii, protože zajímavý, tak taky jsou to nějací content creatoři. No a v Americe jsem poznal spoustu zajímavých lidí, který navštívím. Teď mi taky doletí jeden kámoš z Ameriky, který dělá v podstatě ten stejný biznis v Americe plus krypto. Krypto ty asi moc rozebírat nebudu, na tohle se soustředit úplně nechci. Ale samozřejmě nějaké investování do takového chlapského života patří, takže možná potom to je něco taky rozeberem, nějaké akcie a jiné příležitosti. Zároveň se zase budu vracet i do fitka, trochu cvičit pravidelně, takže to tady budu natáčet taky, to tady prostě všechno bude. Takže v podstatě tohle je takový nový český kanál How to Beast. A můžete tady čekat teda fitko, vztahy, budu dating guru pro týpky, kteří neví jak na to, kteří neví jak se oblíkat, kteří neví jak mluvit s holkama. Ne, dělám si srandu, ale bude tady minimálně fitness, business, možná ty investice, celkově ten progres, hlavně o tom jde, jak se posunuje ten život a ten biznis dál a dál. Jsem tady v Tesku a docela mě překvapilo, že tady mají stejný pivo jako v Americe. Máte tady Bud Light, tady ten Coors, potom Stelu, jo, to je klasická Amerika. A většinou to jsou třetinky nebo nějaký malý plechovky ve velkých baleních. Starý Bentley, jo, pořád je to styl, no, Continental GT. Hodně hezký. Jak ta architektura, nevím, no, vypadá tak nějaký starý, ještě jak je tady ten range, starý americký westernový městečko. Ale nevím, no, nějak by si na to nezvykl, moc se mi to nelíbí, žít bych si úplně nechtěl. A s tím, že jsem si vyzkoušel život v Miami i v LA, tak prostě
jako život v Česku není vůbec špatný. Po náročném víkendu zasloužený gyros s nudlema. Tady pěkně s výhledem ve futuru.